Jak žít ve strachu? Žijeme v době, která je hodně pohnutá, jednak poměrně velkými věcmi, válečnými konflikty kolem nás, které by vůbec nebyly, kdybychom neměli války chtivé lidi kolem sebe, kteří eskalují konflikty, které vůbec nemusely být takto eskalovány. Dále různé náznaky, no už možná přicházející ekonomická krize, u které víme, že se prostě z ní jen tak nedostaneme a nebude to lepší, nebude to ani stejný, bude to prostě čím dál horší, možná trošku, možná hodně. A společnost je tak nějak latentně naštvaná a není to moc dobrý, speciálně v Česku, co si všímám. Britové mají trošku štěstí, že mají takovou povahu, že se aspoň snaží navenek usmívat, i když to není úplně OK. V Česku to moc není tohle. Jak přežít v téhle době? Já si teď kladu vlastně tak nějak asi od včerejška tu otázku. A dívala jsem se, zrovna jsem si říkala, že si pustím tak nějak hodně věcí, které jsem ještě nestihla. Nebo no ne, asi ale nějaké jako tři pořady. A všechny byly hrozně vlastně depresivní. Jako většinou tam bylo o tom, že generálové na to se rozhodli, prostě ještě navíc jako si v Praze se usadili, teď se tam s rozvědčíkem prostě jako notovali, že bude úplně jako super, ještě jako by pošťovnul toho Putina ještě víc, jako jo, a dovolit Ukrajincům, aby stříleli prostě na ruský území, ještě jim, že jim tam prostě dají nějaký rakety, já nevím co. Teďko záplavy do toho, navíc ještě ta směšná věc, že Ukrajinci říkají, jako vzkázali Čechům, že pomůžou, tak jo, tak řekli, že jo. No a když se zjistilo, zatím to vypadá, že nějak jako a teda vzhledem k tomu, že Ukrajinci ani nemusí do Česka chodit, když chtějí pomáhat, tak vyzvali Ukrajince v Česku, aby pomohli. No tak zatím to nevypadá, že by se Ukrajinci v Česku, vidích je zhruba bajvočko 500 000, že by se zvedli zadek a šli pomoct při povodních. Ne, ne, ne. Ukroši to jsou lidi, kteří chtějí. Prý se říká ukroši. Prý mám říkat ukroši. Dostala jsem vynadáno, že říkám Ukrajinci. Prý se v Česku říká ukroši nebo ukáčka. Tak nevím, no. Takže tahleti podivná skupina lidí, která žije velmi často, dostala velkou podporu od lidí. 2 miliardy se vybrali. Obyčejní lidé vybrali na tyhle ty lidi 2 miliardy. Oni nemůžou zvednout ani zadek a pomoct těm lidem. Přitom teď už žijou strašně dlouho, už léta, žijou z příspěvků sociální péče, využívají toho, že jsou na ně Češi velmi hodní, řekla bych. A oni nemůžou ani pořádně pomoct při povodních. Akorát sedí doma, chlastají, nebo já nevím, co dělají. Nic, pobírají dávky, dělají nějakou nízkokvalifikovanou práci, fajn, dobrý. Ale tak jako na to stačily víza. Nebo můžeme v Česku přivést třeba lidi z Mongolska, kteří se toho budou víc vážit. Otázka je, do jaké míry ještě budeme potřebovat levnou pracovní sílu do budoucna. Zatím ano, ale dost pochybuju. To bychom museli ještě mít v Česku nějaký průmysl. No takže to máme jako takové depresivní věci. Prý Ukrajinci v Česku žijící udělali nějakou sbírku a nevybrali snad ani 2000 korun jo, na ty povodně. Jo. No takže jsou tady povodně. Ukrajinci, které mimochodem teda i v Británii se o nich mluví, protože to nejsou jenom v Česku, jsou to povodně, které zasáhly celou střední a východní Evropu. Mimochodem nevím, proč v Česku se to výraz nepoužívá, ale všude jinde, včetně BBC, se používá výraz Boris, jo, jakože to je storm, jako bouře Boris, takže jakože jde z východu. Tak mě docela pobavilo, že v Česku jsem si toho v médiích nějak teda nevšimla. Možná, že teda v některých, jo, já třeba nesleduju českou televizi, český rozhlas, protože odpadní média nesleduju. To jsou většinou jenom hlouposti. Respektive nedělám se tam kvalitní žurnalistika, takže to nesleduju. A musím se potom strašně moc ověřovat všechno, co tam napíšou. Takže na to nemám čas, takže tyhle ty podivný média nesleduju. A jinde jsem se toho teda nevšimla v Česku, když jsem to tak prolítávala. Každopádně je to jedno, je to jenom taková drobnost. Takže to máme další povodně a pak už je toho jako další a další věci. Jo. Ještě navíc speciálně v Česku. Já vlastně, když jsem byla v Česku, tak bylo horko. Pak prý začala hrozně strašně rychle, jako zase zima. Já jako i to prostě strašně dodává. A najednou všude máme vlastně poměrně rychle podzim. Takže ještě k tomu taková jako letargie. Takže
abych to shrnula, nějaká hrozící válka, zlomyslní lidi, kteří permanentně eskalují, protože pro ně je to ohromný biznis a strašně jako super. Pak prostě dlouhodobá krize. Jsme ve spolku Evropské unie, která to jsou prostě darebáci, kteří chtějí ožebračit lidi, vymýšlejí si nějaký prostě falešnou Green Deal a ožebračování pomocí emisních povolenek a podobných věcí, aby mohli lítat s tryskáčema, že jo, jezdit si v limuzínách po Bruselu a smát se nám všem, že jsme úplně hloupí. A divit se, že Britové z toho molochu odešli, protože konec konců mají své mizerné politiky, proč by je měli dublovat ještě s Bruselem. K tomu celkově prostě i za normálních okolností už by byla nějaká ekonomická krize, protože v ekonomii jsou a v ekonomice určité cykly. K tomu vlastně nejenže teda v uvozovkách přátelé v Bruselu nejsou naši přátelé, naši v uvozovkách přátelé Ukrajinci, tedy to si myslí jenom vláda, nikdo jiný už neříká Ukrajincům přátelé, tak samozřejmě vidíme, že ani v těžké době nám nejsou schopni pomoct, naopak zase natáhnou ruku, kolik miliard už se tam naposílalo, kolik se dalo jejich lidem a oni ani nejsou schopni pomoct v krizi. Jenom zvednout zadek a prostě jít pomoct. Samozřejmě, co by se jim stalo, že jo. Radši zvednou zadek, pojedou na Ukrajinu, dělat si dovolenou, jako obvykle. To dělají už od začátku, už mimochodem, on se toho lidi všimli nějak až před rokem, ale oni to dělali už, to, už předešlý rok. Aspoň naši známí Ukrajinci, teda. Takže tak, děti, víte co, vrátili se děti ze školy, z prázdnin do školy a říkali, že byli s maminkou. No, dovolený s tatínkem, pak už nejezdili s tatínkem, protože by jim ho tam odchytli, aby nedej bože šel bojovat za údajně jejich vlast. Mně přijde vtipné, že se Ukrajině pořád, jako že se mluví o tom, že Ukrajina má nějakou independence. Teď Ukrajina žádnou independence nemá, ona není nezávislá, teď patří půlka NATO, půlka Rusku, já nevím, na co se to hrajeme. A kdybychom je všichni přestali financovat, tak jsou na nule. Takže to je taky depresivní, že vlastně nemáme vůbec nikde žádné přátelé. Jako Češi, že jo, takže je to dost depresivní doba, jo, lidem jdou dolů prostě příjmy, vidíte, že moc jako nových biznisů v Česku nevzniká, naopak jako krachujou, plus vlastně se vidí zcela jasně, že ještě další jako zkrachnou. A už teďko jsou podniky český, nejsou konkurenceschopný, protože prostě vysoký, obrovský ceny elektřiny a plynu, to už ani nemluvě. A kdybychom aspoň na tom vydělávali, ale my tu válku, víte, tak prostě Amerika to má aspoň spočítaný finančně, jo. Ale my vůbec, to je strašná tragédie. A Britové tak nějak, bych řekla, ty na tom taky dost krvácí, ale zase je za to dotujou Američani, takže byť teda taky potom jednoho dne, když se trošku se začínám bát, že když britskou ekonomiku přestanou dotovat Američani jako alias investicema a teda, tak si myslím taky, že Britové začnou mít velký problémy. Jako zvlášť ještě s touhle současnou vládou, jakože levicovou, spíš liberální, nebo co to je za prapodivnost. Ta doba je vlastně dost mizerná a moc to jakoby nejde k něčemu dobrému. A já si právě říkám, jak o tom informovat, protože jako dřív jsem se třeba víc usmívala u videí a teď jsem si říkala, možná bych se taky měla začít zase jako, i když vím, že ta situace není dobrá, tak víc být vlastně pozitivní. Protože dřív se, když v média totiž dělala nějaké reportáže ohledně čehokoliv depresivního a špatného, tak většinou to bylo tak, že ta reportáž se dělala třeba i nějakou dobu a depresi z toho měl většinou ten redaktor, který to dělal, protože jako viděl, že co všechno strašného se děje. Ale snažil se to nějak vyřešit a ty reportáže se zveřejňovaly v momentě, kdy už měl nějaký jakýsi happy end, nějak se to podařilo pořešit. A nebo, což byly většinou takové ty spotřebitelské věci, a nebo se ten problém odkryl odkryl se ten problém a ty lidi nějakým způsobem byla reakce. No, zveřejnili se ty kauzy a byla reakce. Padaly hlavy, měnila se ta situace. Takže i když se mluvilo v médiích o negativních věcech dřív,
tak ty věci měly nějaké řešení, měly jste nějakou katarzi. Je to, když se díváte na film, u každého filmu je na konci nějaká katarze. To znamená, že vy jdete s tím hrdinou, se kterým se vžijete do jeho kůže a takhle vlastně s ním všechny ty peripetie, všechno to, co on schytává od osudu, od ostatních lidí, tak s ním prožíváte pak ty drastické, tu první krizi, tu katastrofu, potom těsně před tím koncem a pak nakonec krásně tu katarzi, že teda se to povedlo a že měl nějakou satisfakci, že všechno zlo, co mu bylo činěno, tak bylo jakoby napraveno nebo máte pocit zadosti učinění. A proto i lidi mají rádi šťastné konce, happy endy, proto se i dělají. Ten člověk se potřebuje trošku mít pozitivní dojem na konci. Jo? Někdy se tam teda ty katarze narvou dost jako nuceně. Ale máte potom aspoň pocit, říkáte si, ale jo, je to teda jako trochu blbej konec, ale jo, aspoň je to happy end. No a dneska vlastně to tak není moc, no. Dneska, ano, můžeme utéct k nějakým filmům. Já se teda přiznám, že poslední dobou moc neutíkám k novým filmům, protože je na nich strašně vidět. Český filmy jsou teda nesledovatelné, to je strašná fušeřina, já nevím, co to jako je. A ty herci vůbec neumí hrát. To jsou, oni totiž, jak všichni ty herci, vyjdou z těch škol hereckých a teď jdou do těch seriálů příšerných, který fungují jak amatérský divadlo, na který se díváte, tam vůbec nemusíte umět hrát, to jsou příšerní seriály. A oni se vlastně nenaučí pořádně hrát, že se zkazí hned na začátku, že jo. A teď jako nemají co předvádět, jo, a teď jsou takový šmíry a speciálně ty český, to je hrozný, to je fakt hnus. Já se na to nemůžu dívat, jo. Takže když se dívám na český, tak spíš jakoby na starší věci. A zase, když se dívám na britský a americký filmy, tak tady je zase znát hrozně taková až moc politická korektnost. A teď mě už úplně vadí. Víte, mě nevadí prostě, já nevím, prostě já se nehodlám dívat na Annu Bolejnovou, kterou hraje Černoška. Prostě ne. Jako ne. Protože prostě tak to historicky nebylo, je to blbost, jo. Když se dívám na nějaký jako sci-fi film a je tam prostě řada černochů, mi to je úplně jedno, protože prostě OK. Když se dívám na film ze současného Londýna, OK, jako kdyby v něm hráli všichni bílí, tak jako by to bylo podezřelý, protože prostě Londýn je fakt strašně rozmanitý. Ale když se dívám, teď se třeba začaly nedávno asi půl roku zpátky, nebo jak je to, myslím, že BBC, nebo kdo to dělá, teď už nevím, zase jaká produkce, udělali remake některých věcí od Agáty Christie detektivky a toho detektiva tam hraje černoch, no. Tak jako, jo, jako je ten herec šikovný, je skvělý, je fakt výborný, ale jako prostě to, já nevím, je to takový, jako lidi jsou takový jako a zase se někam prostě cpou menšiny nebo taková ta politická korektnost. Přitom znova zdůrazňuji, ten herec je jako výborný, ale prostě vás to už jako prioritně nějak symbolicky prostě štve. Takže jo, taková ta politická korektnost a aby v každém filmu byl někdo, kdo aspoň trochu vypadá jako LGBT queer nebo něco. Tak je to takový, ale jako často ještě jako násilně cpaný, jo. Takový to, abyste měli tu diverzitu a není to úplně přirozený a někde to nevadí, někde to i vyjde docela přirozeně, ale někde ne a někde to působí prostě takový je, jo, máte pocit, že se díváte na nějaký propagandistický film podle kvót a to ve volném čase prostě nechcete. Jo, to chápete ve škole, někde v práci, že musíte, vláda, že vám to cpe, ale ve volném čase moc ne. Jo, a Netflix tohle to vlastně podporuje. Ono to na jednu stranu je logický, protože takhle, ono, to je zase jiné téma, jenom to zkrátím. Ono tohle je logické, protože ono vám se tím rozšiřuje publikum, jo. Stejně jakoby bílí se spíš radši dívají na filmy o bílých, černí se dívají radši na filmy, kde mají černý, já nevím, lidi z Indie se radši dívají na filmy z Bollywoodu, který prostě taky nemáte moc bílý herců, že jako můžou být, že jo, prostě mají tam své Indy. Jako vždycky se každý se spíš radši dívá na to, co je mu jakoby pokrevnější, tak řeknu blížší, jo. Ale to nevadí, neznamená, že tam nechcete mít i prostě i kohokoliv jiného, ale prioritně třeba ty hlavní hrdiny prostě chcete mít takzvaně jakoby líp takhle, líp se s nima identifikujete. No a samozřejmě Netflix a tyhle společnosti, Disney a podobně, oni to dělají i proto kvůli biznisu, jakoby, aby oslovili velký trh, jo. Že černoši se zase taky nechtějí dívat prostě na film, kde hrajou všichni bílí nebo většina bílejch, jo.
a černoši tam někde něco přicmrdávají. Takže ona tahle ta korektnost je jakoby o dost velkým dílem finanční záležitost, kdy se snažíte udělat film, abyste ho prodali do Indie, do Afriky, nebo nejen do Indie, prostě do Asie, do Afriky, do Evropy, abyste zasáhli, nebo abyste, no i ty ilegální migranti v Evropě třeba, nebo migranti prostě z těch různých zemí, tak se samozřejmě pouští filmy a dívají se na ně, že i ty vlastně chcete, protože oni zase jim tam sledují tu reklamu, nebo si těch pár korun, co to stojí, zaplatí. Takže ono to politická korektnost není jenom, ona je i prostě z finančních důvodů, jo, takzvaně. Takže, ale je to únavný, takže já se i celkově se dívám spíš na starší filmy, kde to není ještě tolik znát. Takže vyjma nějakých jako novějších, které jsou ale třeba tak udělaný, že mi to vůbec nevadí. Absolutně. Jo, jako netříská. Je to tam přirozeně prostě nějakým způsobem všechno. Tak tam mi to nevadí. To je úplně v pohodě. Jo, navíc třeba BBC výborně teď natáčí prostě různý další, ne tolik známý věci, třeba od Dickense. A to jsou zajímavé věci. Jsou to hodně sociální dramata, takže samozřejmě nahrávají levici, to je taky absurdní. Ale jsou to jako samozřejmě skvělé věci. No, když se na to podíváme dál, tak tohle všechno jsou takové drobnosti, kdy někteří lidi už jsou z toho unavení. A speciálně starší lidi už mají pocit, že tomuhle světu vůbec nerozumí. Já mám pocit, že největším ohrožením jsou teď vlastně starší lidi. Protože ještě třeba moje generace, jo, my si nějak prostě poradíme, pořád ještě jsme schopní rozumíme starému takzvaně světu, ve kterém jsme vyrůstali, ale zároveň vlastně ještě jsme schopni nějakým způsobem pochopit ten takzvaně nový svět. Jo, by třeba některé věci nás štvou, některé ne, některých věcech nám víc vyhovují, než ten starý svět, jo, jako jasně, politická korektnost třeba, jako já jsem fakt ráda, že když se podíváte třeba na takový ten seriál Ty básnice, jak přichází o iluze a nevím, jak jim chutná svět život, tak tam taky vidíte prostě ty hlavní herci, mimochodem, který dneska by si to už nedovolili, tak tam prostě permanentně vidíte, jak tam třeba sekretářku plácnou po zadku nebo sestřičku nebo něco, to už se dneska nedělá, že jo. Upřímně, žádná žena tohle to nemá ráda. Takže třeba jste rádi, že tohle to už se z těch takzvaně starých dob nedělá. Ale na druhou stranu, jako upřímně, to ale ani většina mužů to nedělala. Prostě spousta mužů to nedělala, dělali to jenom takovýhle zvláštní, kterých se snažili většina žen potom jim vyhejbat, že jo. Protože prostě nikomu tohle není příjemný. Ale většina mužů to stejně nedělala, když to tak vezmete. Jo. Byl jenom nešvé prostě nějaký skupinky lidí, tak, který se prostě něco, ale dokazovali tím, nebo se snažili prostě manipulovat jakoby ženama. Ale tohle už vlastně třeba, tak tohle je třeba fajn, že už není. Ale tohle to si myslím, že si uvědom, že jak říkám, to si prostě normální chlapi to nedělali, uvědomili si to. Takže třeba tohle je fajn, že z těch starých dob už takzvaně není. Ale kdo chce extrémní politickou korektnost, kde pomalu se zakazuje, nebo jsou ty muži stresovaný, takže nám pomalu se bojí otevřít dveře nebo říct, že nám to sluší. Jo. Já vždycky říkám, že takže třeba jako si všímám, že chlapi jsou stresovaný z toho, že neví, jak se k nám chovat. Jo. Jako většinu chlapů ani nenapadne vás plácnout přes zadek, jo, když vás prostě neznají, nejste jich manželka nebo to a i tak, že jo. Tak většinou chlapu to ani nenapadne taková věc, jo. Takže ani to nemusíte prostě jako ani řešit, ale že vám třeba někdo řekne, že vám to sluší, takže tak to třeba už si tak povede, že já vím, že mi to jednou, jo, takže třeba jako většina chlapů se necítí omezená tím, že nemůže něco jako takového udělat, ale třeba vadí jim, že když omylem řeknou, že nám to třeba sluší, takže se tím můžou nějakým jako dostat. To mi říkal onehdy jeden známý právě tady v Británii, že když tohle to právě řekl jedna kolegyně, že jí to sluší, tak ona se na něj stěžovala u šéfa, že se jí snaží nějakým způsobem ovlivnit jako to. Víte, já tohle to řeším takhle. Buď mi to přijde fajn, tak jako řeknu třeba jo, fajn, jako dobrý, jako děkuju, mám z toho radost. A kdybych měla zrovna nějaký feministický tendence, já jsem to tady ještě nikdy neudělala, ale říkala jsem si, že bych asi možná ženám, kterým vadí, když jim muž řekne, že jim to sluší, tak podle mě přece můžeme tohle to vyřešit lidsky, zareagovat úplně stejně. Teď, jestliže máme rovnoprávnost, tak my můžeme přece udělat to též. Můžeme se podívat třeba na toho dotyčního a říct díky, to by to taky dneska sluší. Vlastně můžete říct úplně to též. Vy můžete zareagovat jako ten chlap.
prostě říct, hele jo, tak si vzájemně si, že teď jak to děláte, když vás i ženy, a to taky může být sexistický, protože jsou, to může být lesba, a řekne, hele, tobě to sluší. A já se taky můžu říct, hele, jdeš mě zbalit? To je vlastně úplně stejný. Tak jak my ženy si vzájemně velmi často říkáme, že nám to sluší tý druhý. Tak co říct, že jo, prostě, tak když vám to jedna řekne, většinou automaticky řeknete, děkuju, tobě to taky sluší, nebo vám to taky sluší, úplně automaticky to řeknete u ženy. No tak to můžete říct, je úplně snadný začít to říkat jako i mužům, že jo. Takže vlastně podle mě se spousta těch věcí nebo narážek dá udělat jako, dá vyřešit žertem, že jo. Jo, i takový dřív, jestli i docela řada žen třeba vyřešila takovýto plácání po zadku, že jo. Některé ženy byly modrány, tak se prostě potočily a když jim někdo plácel po zadku, tak mu taky jednou vrazili. Ten muž k tomu nic neřekl, protože věděli, jestli to zasloužil. Ale protože se v civilizované společnosti nedělá se to, ne každý na to má jako naturel, tak prostě taky, nebo prostě můžete říct nějakou prostě poznámku, anebo můžete udělat to tež, což může být taky jako by, trochu úplně jako bizar. Ano, vlastně nejlepší je tyhle situace vzít trošku jako s humorem a přemýšlet, jak to jakoby vyřešit, aniž byste si jako ve škole nebo ve školce šli stěžovat. On mi udělal tohle, on mi udělal tohle. Tak prostě to vyřešit nějakým prostě takovýma způsobem. Ve většině případů to fakt jako jde. Takže myslím si, že ta doba je taková, že jsme si strašně zvykli, že si jdeme někam postěžovat, nebo když nemáme peníze, tak si jdeme pro dávky. Je to takový, jak neříkám, že to dělají všichni, jo. A teď se neposmívám opravdu lidem, kteří skutečně potřebují jako pomoc, jo. Jsou nějak tělesně to nebo nějaký fakt složitý situaci, nebo někdo, kdo třeba utekl z rodinného prostředí od násilníka, ať už je to žena nebo muž. A teda prostě jsou, nechci teď tohle to zlehčovat, ale prostě jako lidi, kteří tak jako úplně, kteří tak jako automaticky už se jako chodí, jo, nebo cokoliv, pro jakoukoliv podporu, cokoliv, jo. Nebo prostě jsme se strašně zvykli, že si jdeme někam postěžovat a někdo to za nás vyřeší. Dřív, když ta společnost nebyla tolik vlastně občanská nebo občanům tak jako otevřená, nebylo tolik neziskové, kde máte na každém rohu nějakou občanskou poradnu, kde vám většinou poradí něco, co si můžete přečíst na internetu, vyplní za vás lejstra, který si můžete stáhnout na internetu, tak vlastně je to strašně jednoduchý. A my jsme si, ano, někdy je to dobrý, jakoby to zjednodušit, ale řekla bych, že už jsme si všechno tak zjednodušili, že jsme, už je to jakoby pro nás takový, že už nemusíme namáhat ten mozek a už degenerujeme. Už prostě degenerujeme jako společnost a myslím, že se to projevuje. Ono se to většinou začíná projevovat ta degenerace společnosti tím, že se nasadíme takový vůdce, jaký si nasazujeme, čili slabý, ne moc chytrý, jak to vidíme. A pak máme velkou nevýhodu vůči zemím, které si prostě tu přirozenou dravost nenechali se ukolíbat jakýmsi pohodlným svým způsobem životem, kdy vlastně si uděláte společnost tak, že všichni řeší za všechny něco. Jo? Každý má něco, co prostě se řeší, jako i svoji odbornost a my víme, tak půjdu zatím, ten to vyřeší, ten taky, jako fajn, ale manufaktura, jo. Až na to, že se z téhleté sociální manufaktury stal vlastně odborný moloch, díky kterému jsme udělali s lidí nesamostatně myslící závislé osoby, závislé na systému. A tím pádem ten systém pak chrání, protože se bojí, co by se stalo, že by se museli sami o sebe starat, kdyby nebyl. Samozřejmě i tohle to potom pomáhá vyvolávat další deprese, depresivní stavy, protože naše lidská mysl je vlastně, my jsme stejně jako zvířata, my musíme bojovat každý den trošičku, aspoň trošku o přežití. A když přestaneme bojovat o přežití, jenom jako malinko, jo, tak a to přežití může znamenat prostě cokoliv, jo, prostě něco, sami si bojovat. Přežití neznamená jít za někým, aby vyřešil náš problém, ale nejdřív aspoň se snažit přemýšlet a řešit si ho sám. Řada lidí to už dávno nedělá. A když přestaneme takhle, aspoň drobně bojovat o to přežití, tak vlastně ten náš mozek začne odumírat. I proto bych řekla, že máme deprese. Vždyť se podívejte, zvířata většinou nemají deprese. Pokud třeba nepřijdou o mláďata nebo tak něco takového, ale většinou nemají, protože na to nemají čas, protože musí myslet na obživu a takhle. Jo, nejsou. Jako, je to takhle. Na druhou stranu máme společnost, kde prostě řada lidí nic nedělá, nebo toho dělá velmi málo. A pak jsou zase lidi, kteří
opravdu pracují a jsou úplně jakoby zdíraný zaměstnavateli pomalu jako z kůže. No ty taky se samozřejmě nemají čas jako na takovou tu letargii, depresi. Ale ty jsou většinou jakoby potom vyřízený třeba tělesně, jdou na ně různý nemoci a takový, takže nakonec potom stejně sklouznou do nemoci a ta sebou pak ty depky nese. Teď víme, že jakoby psychologové jsou přetížení, i psychiatři už dnes umírají. No často většinou psychiatři potom neumí moc pomoct sami sobě, protože vlastně, jak by měli být odborníci, tak pak tak se nechtějí nechat pomoct. Jo. Já teda jsem si všimla i ze svého okolí, čím víc někdo v mém okolí víc ví třeba o psychologii a tak, nějakým způsobem je v té profesi, která využívá psychologii, tak tím víc sice pomáhají ostatním, nebo se snaží pomáhat ostatním, nebo ve své profesi, ale sami vlastně většinou kovářová kobela chodí bosa. Většinou největším problémem v společnosti pak často bývají ti psychologové, psychiatři, což je taky jako další věc, jo. Když pokud nemají své supervisory, kteří taky už nejsou k dostání, tak a i ty potřebují zase to. Jako jsme opravdu, ta společnost je na jednu stranu, jakoby jsme dosáhli sociálně jaksi nějakého vrcholu, i svým způsobem materiálně, relativně, jakoby nikdo, technicky nemůže nikdo umřít hlady, jo, máme samý food banks všude a tak. Ale pokud se tak jako nerozhodne ten člověk vysloveně nebo tak, ale jakoby chybí nám, začínáme mít prostě tu depresi z toho a dostala se k moci spousta lidí, kteří jsou opravdu až velmi zlí, velmi se posmívají obyčejným lidem a celá ta atmosféra je naprosto strašná. Ten Otakar Foltý nebo ta jeho vůbec funkce, nebo to, že v Česku udělali vůbec takovou funkci a dali do ní člověka, který je úplně jako ještě samozřejmě já chápu, že do něčeho tak absurdního nechce jít někdo, kdo je chytrý, rozumí věcem, protože prostě takového člověka do takové funkce nedáte. Ten člověk si nezničí kredit takovouhle příšerností, jako jo, morálně nízkou, hloupou. Takže tam prostě musíte dát někoho, kdo není úplně takový kariérní, někdo jako rozvědčík, prostě jako kariérní šplhavec, ne úplně nadaný, ale udělá jako špinavou práci, kterou ale ve výsledku dělá tak, že jsou jako z toho zaražený i normální lidi, jako který jakoby vlastně původně ten úřad jako vítali, jo. Takže je vtipný, nejvtipnější, co se týče mimochodem Otakara Foltýna, je sledovat, dokonce mi už jich skoro začíná i být, to, tak právě lidi kolem pětikolky nebo jich podporovatelé, nebo lidi, kteří si myslí, že by měla být cenzura, protože oni jsou z něj úplně a z toho úřadu jsou zaražený a oni to neumí moc obhájit. Protože sami vidí, že to je prostě průšvih a že si tam ještě navíc jako instalovali takovýhodle tečka člověka, který prostě nejenže na to nestačí, ale ještě je takový, jako ještě vidíte, říkáte si, tyjo, a tako, to jsou lidi z naší armády, no tak chápete, že jako takzvaně nepřítel se prostě směje, že náš smaj na háku, že jo, prostě, že vypadáme jak prtonci, když máme takovýhle, jestli aby jsme vystavovali ty nejlepší lidi, tak vystavujeme Foltýna, rozvědčíka na hradě Řehku, a ty, no, tak škoda, že nemáme nějaký, snad máme nějaké lepší vojáky. Já jsem si vždycky myslela, že máme dobrou armádu, tak poslední dobou mám spíš pocit, že tam snad uklízíme lidi. Část uklidíme do Bruselu a část asi do armády a ten zbytek schopných, teda ti, kteří jsou schopní, tak se nedostanou na tyhle pozice. No nic, to se dá dělat. Tak samozřejmě tohleto všechno způsobuje nějakou jako depresi, když vidíte, že na vrcholná místa se dostávají prostě a jako takový ty kápové těch toho, co se vůbec má říkat nebo smí, nebo co, tak jsou dosazovaný lidi, o kterých byste si neopřeli ani kolo. Je to už za pandemie to vzniklo samozřejmě, že jste místo prostě, aby mluvili odborníci, tak jenom protože měli jiné názory a nevyhovovali těm farmaceutickým lobby, tak byli ostrakizováni a pak vlastně jsme poslouchali takové ty druho, třetiřadé, co Bčkové, Cčkové, Dčkové, Ečkové, spíš možná i Zetkové, jakože kvazi odborníky, kteří by se ve svých profesích nikdy nevyhoupli, tak se vyhoupli prostě v té době jenom proto, že přikyvovali vládě a dělali na tom kariéru, takže
to je bohužel náznak nemocné doby, ne demokracie, že se dostávají k vrcholu prostě tyhle lůzři, kteří se dostávají ne odborností nahoru, ale jaksi jakousi zásluhovostí, meritokracií, kterou její zásluhovost je akorát v tom, že umí dobře lézt někomu do zadku a lízat mu podrážky. A tohle samozřejmě bohužel pandemii neskončilo, ale v různých variantách to pokračuje doteď a je to ještě navíc všechno víc vidět. Takže ta deprese v té společnosti prostě se strašně zvyšuje. A já, proč jsem tohle video začala vůbec, nebo motivace k tomuhle videu, byla, že jsem četla, on to přečtu, já jsem se dívala teď na Inovaci republiky, Robin Šumplik teď dělá pořád snad každý rozhovor s Petrem Kratochvílem, jo? Je to jako hezký, ale když je posloucháte, tak máte pocit, že svět jako opravdu hodně, oni poukazují na správné, až správně poukazují na špatné věci. Ale je fakt, že když si dáte tohle, plus potom třeba, já nevím, poslechnete si, já jsem si ještě včera, jsem si dala, že jsem si poslechla Martina Kollera na Paralendě, tam měl tři ty, jo, jsem ještě nedokoukala. A máte pak pocit, že všechno úplně v háji, že to je depresivní, teď, že ta vlastenecká scéna hrozný tohle do budoucna, tohle je hrozný, což vy víte i jakoby vlastně bez nich. A pak jsem si říkala, tyjo, to je hrozný, jako to je, já si teď chvíli asi nebudu pouštět jako videa, nebo což zase jako nemůžu, protože jak pak mám informovat. Já jsem si říkala, já tak závidím lidem, kteří si můžou na chvíli nás všechny úplně vypnout. A prostě nemusí to točit, jo, protože ještě já jsem si říkala, jestli tam takový závazek, že dřív jsem to potom nějakou dobu jsem to dělala, že jsem třeba dávala třeba i jednou třeba za dva, tři, jednou třeba měsíčně jsem dávala video. Ale ono vás to pak jakoby, vy nemůžete dávat takhle, když se toho děje teďko tolik, jo, navíc mám prostě nějaký závazek, lidi ode mě ty videa chtějí a zjistila jsem hlavně, že je hlad po těch informacích, takže je to takový, člověku to nedá, no, ale taky občas mám pocit, že bych se nejradši jako zavřela a hlavně vypla internet, no. Takže já vám tady přečtu, tak třeba pod to jedno video právě tam to jejich napsala paní. Já vím, že máte pravdu, to bylo pod tím videem s Petrem Kratochvílem. To oni mluvili samozřejmě, to bylo nějaký druhý video teďko zase o těch raketách nebo o tom prostě, o tom, jak na to se v Praze prostě setkali nějaký ty pofidérní generálové, všichni my jsou taky jako, podle mě spíš straší, jo. Ale jako samozřejmě, že to je vážný téma, paní psala. Já vím, že máte pravdu, ale co máme dělat? Po každém vašem vysílání jsem plná strachu a zoufalství, nemohu spát. My obyčejní lidé na sklonku života nám zbývá jedině sebevražda. Což mě vlastně hrozně vyděsila, jsem paní odepsala. Jako vlastně je to strašně depresivní, když si něco takového přečtete. A jako musím říct, že to, já mám taky vždycky, jako úplně se na to podívám, říkám si, to je strašný, jo. Tak máte tu depku z toho. A jak říkám, dřív se tyhle ty věci vysílaly. A vlastně, když se podíváte, tak třeba Robin Šumperk speciálně poukazuje na strašně moc. On vyhrabal hrozně prostě věcí. A nejen on, i ostatní, ale teď zůstanu to. On vyhrabává strašně moc negativních příšerných věcí, které se dějou. A poukazuje na ně. A normálně by to bylo tak, že by se s tím začalo něco dít. Ale on vlastně poukazuje a nic se neděje. A to není jenom v jeho případě, i v dalších. Jo. Další poukazují prostě i normálně v médiích už máte prostě kauzy. Podívejte se, je takový dozimetr, který proběhl i mainstreamem a nic se v podstatě nestalo. Nic. A dokonce mají pod palcem prostě ty největší, jako Sýgrové mají ministerstvo vnitra. To už na to nemáte co říct, jo, prostě. A jako přes Rakušana to z dozimetrácký strany, to je takový bizár, že to už se nedá. Tak samozřejmě z toho máte depku. A teď samozřejmě se díváte prostě na co všechno upozorňuje třeba ten Robin. A říkáte si, a víte, že to tak je. A teď on jak to kumuluje, jo. A on sám, i když potom jsem s ním třeba chvíli mluvila, při člověk vlastně jsme se myslím viděli naposled, tak jako na něm už úplně bylo, jako on jak nasáváte ty negativní informace, teď informujete, tak je to je strašně depresivní, já myslím, jako i pro něj a pro nás všechny, jako, a to bych řekla, jako, že on se opravdu ještě věnuje opravdu hodně věcem. A myslím, že jakoby, já zrovna přemýšlím, jak si držet nějaký jako psychický zdraví v tomhle, kdy si uvědomujete, protože to, že se dějou špatné věci, není zas až tak zlý, jako to, že nemají, nebo je to zlý, ale to, že tam nemáme tu takzvaně katarzi, že tam nemáme tu ten pocit, že se s tím něco stane nebo děje. Takže lidi samozřejmě teď čekají na volby. Teď je otázkou, pomůžou ty volby, nepomůžou. A teď nemluvím ani jenom o krajských, ale hlavně o těch parlamentních. A teď si říkáte, no jo, ale teď víte, že ten systém nějak funguje, víte, kdo tam přijde. A co, když to zase neklapne?
co když prostě zase se tam dostanou, já nevím, tohle, tamhle. A i kdyby se tam dostali, tak co ten Brusel? Co těm našim politikům udělá? Dřív to byla Moskva do 89. Teď je to Brusel. Nebo Washington, ta zvaně. Teď pak večer si pustím ještě něco BBC, najednou tam na mě vykvikne, že zase další atentát do Donalda Trumpa. To jsou prostě negativní věci, prostě permanentně. Víte, já si myslím teda, že Trumpa nenechá FBI zabít už jenom proto, oni ho ohlídali, už jenom proto, že by kandidoval za něj vlastně ten jeho nástupce Vance a ten naopak by měl větší preference. Oni ví, že by měl ještě větší než Trump, protože je jako mírnější v řadě, no mírnější, prostě jakoby v vozovkách je mladší a oslovil by je a navíc by měl k sobě ten punc toho Trumpa, který by se stal vlastně obrovskou obětí a spasitelem tím pádem, tím, že by byl mrtvý. Takže já si myslím, že jestli někdo má velký zájem na tom, aby Trump neumřel, tak jsou to právě demokraté, protože ty by to v podstatě zabilo, tohle, v uvozovkách jako. Protože by se stal ten, kdo má být vicepremiérem za Trumpa, tak by se jim stal a naopak by to byla nová hvězda, což on je, že? A Trump vlastně by se stal mučedníkem, pardon, ne spasitelem, hlavně mučedníkem. A to by i ty zoufalý preference, které se snaží jako tvářit, že jsou demokrati ohledně Kamaly, to by jí vyřídilo úplně. Takže jestli někdo podle mě teď hlídá dnem i nocí, tak jsou to demokrati, kteří hlídají FBI, aby nenechali Trumpa zabít. Jo. Takže si myslím, že opravdu, když se mu to stane, tak to bude spíš otázkou nějakého independent, nezávislého šílence, protože myslím si, že poslední, kdo mají zájem na smrt Donalda Trumpa, to jsou to právě demokraté, to si myslím, jo, jen tak by the way. Navíc pokaždé s každým atentátem mu to přidává preference, jo, takže já bych skoro, kdybych byla potěuchla, tak bych si řekla, že si je snad objednává sám, jo, ale nechci to říkat. Jo. Ale ono v politice, musíme si říct, a i když je to na naší straně barikády, se dějou úplně všechny možné věci. Nicméně, pojďme se podívat dál, ještě se vrátím teda k té paní a těm myšlenkám. Chtěla bych na vás hrozně apelovat, na všechny. Jak říkám, pro nás takzvaně mladší, tak my tam, já jsem si toho všimla už tam několika rozhovorů, my tam vidíme nějaký světlo v tunelu, vidíme, že je ale jako docela daleko, protože i ty politiky, které, i ty patrioty si pak bude muset vyhledat, jako vychovat i po pádu takzvaně Bruselu, budeme muset znova prostě řešit řadu problémů a víme, že to je asi na dost dlouhý časový horizont. Ale tím, že jsme mladší, tak prostě si říkáme, no tak nějakou dobu se kousneme, to přežijem to. Ale pak to bude lepší. Ale samozřejmě ti starší lidé, já jsem si všimla, že to takhle občas, když debatujeme třeba a jsme jako různý věkový skupiny, jak i v těch příčovech jsem si to všimla a jinde, tak vlastně tak to takhle jako debatujeme. A většinou ty starší lidi samozřejmě, 60, 65 a víš, tak se na vás podívají a říkají, no ale my už ten čas nemáme. Ještě vlastně u petičního stánku jsem si vzpomněla. A my už ten čas ale nemáme. My jsme to potřebovali teď. Takže samozřejmě ta starší generace, čím starší jste, tak samozřejmě tím víc chcete, aby ta změna byla teď hned co nejrychlejší. Vy víte, jak to udělat a vy víte, že to jde, jakoby, že se to aspoň teď už může začít dít. Problém prostě je, že ty věci k tomu teď ještě nejsou nastavený, ale vy už vlastně v úvozovkách nemáte tolik času, to tak berete. A chcete si prostě, respektive chcete si ten čas, ten důchod, chcete si ho prostě hezky užít, protože jste si řekli, tak jsem si naspořil tak nakonec, jakoby teď už vlastně nemusím konečně pracovat, teď už si třeba užiju jenom vnoučat, nebo tak. A najednou prostě, najednou takovýhle hnusný pecky, jo, do toho depresivní svět, který mu nerozumíte, jako já se nedivím, že to je hnusný. A já přemýšlím, jak to říct, podívejte se, zkuste si prostě ty zprávy i nás všech asi dávkovat, třeba jednou za týden, nebo týden, dva si nechte čas a dívejte se pak třeba jenom. A hlavně si to berte jako tak, že za A. Já si myslím, že žádná válka v tomhle drastickém smyslu nebude. Protože ani Američani, ani Rusko tu válku nechce. Podle mě to bude tak, jak to bylo za studené války. Podle mě to k tomu směřuje. Podle mě oni udělají nějaké příměří. Asi se nic nevyřeší, ale zase na sebe namíří v obě strany nějaké rakety, jako to bylo za studené války. Ty byly ty tridenty, myslím. No a budou se držet v šachu, ale ví, že nikdo nechce, protože ví, že když jedna strana
to zmáčkne ten knoflík, ten druhá to udělá taky a všichni skončí. A to nikdo nechce. Takže si myslím, že to se nestane. Toho se podle mě nebojte. A víte, proč se toho nebojte? I kdyby se to stalo, tak ten moment, kdy se to stane, to už nebudete mít to vědomí. Už to bude jedno. Už nám to všem bude jedno. Už budeme lítat nahoře. Budeme si říkat, máme klid. Takže asi takhle zkuste to takhle brát. Protože je to blbá rada, ale asi tak nějak. Asi tak to bych vám asi poradila. Já nevím, no. To bylo, jak když třeba v roce 2017 byla ta série těch teroristických útoků v Británii, v Londýně. Nejen v Londýně, v Manchesteru. A kolikrát jste nevěděli, jestli můžete vyrazit, kde do vás, kdo zapíchne, nebo kdo udělá nějaký teroristický útok. No a vy prostě po nějaký, nejdřív máte, začnete být trošku takový, mít tu agorafobii, že nechcete moc jako vycházet. Je fakt, že jsem tenkrát hodně omezila, že kam jsem nemusela jít, tak jsem nešla. Pak po nějaký době se přestanete vlastně bát, protože si řeknete, ať se stane, co se stane, a prostě musím tam a tam dojít, já se už nechci omezovat v životě. Takže se přestanete nějakým způsobem bát, jste trošičku opatrnější, kdo vedle vás se sedne. Většinou se mi to nestalo, ale jednou jedinkrát teda si sedl nějaký prapodivný chlápek. To byl nějaký tak 16-17 letý kluk, takovej jako hodně jako zarostlej, vypadal fakt jako z Islámského státu a takovou kapucí. A vypadal fakt tak divně, že vám můžu říct, že hned další stanici metra všichni vystoupili. A no, postupně vystupovali jednu, druhou a pak jsem jenom si uvědomila, jsem si říkala, tyjo, a příště vystoupíš tyhle tři lidi, já tu budu sama, tak jsem taky vystoupila, počkala jsem si na další vagón, to bylo jednou jedinkrát, co jsem tohle udělala. A to jsem fakt měla hodně nepříjemný pocit. Takže být ostražití, ale prostě brát to tak, že žijeme v uvozovkách ve válečné zóně, ne fyzicky podle mě, ale změnit si ten mozek, jako třeba aby byla nějaká latentní pozornost jako zvíře, který žije v divoký přírodě a může se mu kdekoliv cokoliv stát. Ale na druhou stranu zase si to nepřipouštět, prostě to brát jako no, tak když se jednoho dne něco drastického stane, tak se zase sejdu se všema svýma mrtvýma příbuznýma a zeptám se jich mimochodem, jak volili v korespondenční volbě, protože určitě jejich hlasy byly pozitivně využity pro pětikoalici. Zkusit o tom takhle přemýšlet trošku jako absurdně, nějak pozitivně a asi takhle. Jako je to trošku asi divný bizárno. A žít tak, zkusit si užívat aspoň drobností a radovat se v každém dní drobností, protože žít tak, jako by byl každý den poslední. Asi trochu blbě, ale vážně, jako jo, to zní hrozně takový jako hesla, ale prostě radovat se drobností, které jsme si dřív neuvědomovali, které se nám prostě stanou. Radovat se z toho, že třeba jakoby vidíme, že slyšíme, že nejsme postižený. Pokud někdo postižený je, tak radovat se aspoň třeba z toho, z nějakých drobností, prostě, že se naučíte nějak něco. Že se někam maličko třeba posunete, dát si něco pozitivního, něco drobného se naučit. Buď se začít učit zase oprašovat si nějaký jazykový znalosti, učit se každý den třeba nové slovíčko. A nebo pokud nechcete cizí jazyk se učit, tak třeba ze slovníku cizích slov něco, učit se něco, nebo si zkusit třeba psát nějaké svoje myšlenky, nebo si říct, vzpomenout si, co jste kdy chtěli dělat a co jste si přáli jako malý a to udělat. Pokud nemáte na dovolenou, tak se udělat třeba výlet po Česku. Já třeba nejvíc vzpomínám, když jsem byla malá, já jsem měla babičku a je teda fakt, že ona byla sice v důchodu a dělala na dráze a měla jakoby režíku, takže měla zadarmo vlak. A my jsme jezdili, já jsem byla v Chybu tenkrát, my jsme jezdili třeba do Salajna, do vedlejších kopytěch, vždycky jsme se sebrali ráno a jeli jsme vlakem a jeli jsme do lesa s košíčkama a tam jsme sbírali houby, třeba teď je takový na to období sbírání houb a borůvek a tak. A pak jsme zase sedli na vlak a jeli jsme zpátky, a nebo prostě dojít, nebo pokud máte kolo, dojet na kole. Jo, jakoby teď se snažím nějaký třeba, pokud máte hluboko do kapsy, jo. A prostě takový jednoduchý činnosti, se projít hodně, hodně fakt do přírody. Ta zelená, když jdete do přírody, je fakt skvělá. Jo, snažit si, jako parky jsou taky fajn, ale pořád je to ta městská aglomerace. Takže jít, ono opravdu třeba za toto táče, takový to, no ono to nebylo za to táče, už to bylo třeba za první republiky. Takový to jet do lesa, to trampování je taky hrozně fajn.
zkusit si udělat, vytvořit kolem sebe nějakou partu lidí. Pokud máte rodinu, která dobře funguje, tak se prostě zaměřit na pomoc třeba s potomky, jakoby třeba s vnoučatama a tak. A pokud máte, tam je blbý, pokud máte rodinu, která nefunguje úplně dobře, tak se snažit prostě aspoň s těma členama rodiny, co komunikujou, tak se snažit prostě navazovat bližší vztahy. Pokud prostě holt vám rodina nějak nefunguje, tak se snažit víc ještě utužit vztahy s přáteli, najít si nějaké nové přátelé, víc si povídat, do třeba do sámošky nakoupit, popovídat si vždycky třeba s paní. Uvidíte, já myslím si, že je dost lidí teď, kteří mají tendenci si povídat a prostě zkuste mluvit o počasí, říct někdy nějakou poznámku, jak je co, no, o počasí jsou povodně, všechno to se dá jakoby mluvit. A myslím si, že dřív se hodně dalo nadávat na vládu, dneska člověk byl trochu opatrný, ale myslím si, že zvlášť pokud jste mimo Prahu, a myslím si, že už i lidi jako v Praze, že si můžete občas dovolit i říct, jako zanadávat na vládu, myslím si, že to bude brzo tak jaký kolorit, nebo na poměry, nebo na drahotu, nebo na cokoliv. A zkusit prostě nějak vypustit a najít prostě nějaký kroužek lidí. V tomhle tom třeba skvěle se mi líbí to byly výborný ty demonstrace. Lidi tam hodně jezdili a našli tam přátelé. To bylo stejné jako brexitáři. To jsem si všimla, to taky není vůbec špatná věc na těch demonstracích a teď třeba v Příčovech a tak. A ty lidi už si vytvořili takovou, oni navázali hodně přátelství. I dokonce jedna brexitářka mi řekla tenkrát, Nicole, řekla, já jsem vlastně našla strašně moc nových přátel na těch demonstracích a úplně vyměnila okruh svých přátel. Takže třeba i tohle, najít prostě lidi kolem sebe ve svém bydlišti, třeba na Facebooku, který různě prostě patří do různých skupinek nebo vytváří nové skupinky nebo jezdí demonstrovat, ať na té či jiné straně barikády. Ale mluvit s nima, jo? Bavit se s nima a prostě navazovat nová přátelství. A když máte blbou náladu nebo jste naštvaný, tak někomu třeba jenom potom poslat, buď ideálně ze stejného města nebo z okresu. A když ne, tak prostě i jako napříč republikou. V tomhle tom si myslím, že právě mají takzvaně vlastenci obrovskou sílu. Víte proč? Protože se podporují navzájem v těchto debkách. Jo, ty lidi mají na sebe kontakty a proto třeba ty Příčovy byly hrozně zajímavý a super v tom, že vidíte, že ty lidi si spolu můžou povídat a že i tam, i když už dojížděli, já jsem jela s jednou skupinkou lidí, která byla v kontaktu s dalšíma a dalšíma a tohle je strašně důležitý. Jo. I třeba Robin Šuplík z Inovace republiky dělají tyhle akce, nebo kdokoliv jiný, teď se omlouvám, jestli prostě nevím, ale tohle určitě dělejte, choďte, bavte se s lidmi, nebojte se prostě vzájemně se oslovat. Já myslím, že spousta lidí i čeká na to, že někdo osloví, je jim blbý někoho oslovit. Prostě najděte si někoho, s kým budete nadávat na poměry, na vládu, na kohokoliv. Protože zkuste ze sebe dostat nějaký emoce, kromě smutku. Klidně je přetransformujete buď do vzteku, anebo třeba do pozitivního, do lásky. Třeba podívejte se, máte někde kolem sebe útulek. Psí útulek. Velmi často hodně pomáhá, když třeba se chodí pravidelně do útulku, třeba každou sobotu, nebo máte-li volno ve všední den, to je ještě lepší, tak jít a třeba domluvit se a chodit venčit. Nemůžete si třeba dovolit mít pejska nebo zvířátko doma z nějakého důvodu, ale můžete třeba chodit pravidelně venčit některý pejsky nebo jo. Jim to hrozně pomůže, že se s někým projdou ti pejsci a můžete pomáhat, nebo nějaký chovný stanici nebo něco. Zvířata strašně pomáhají v tomhle tom němé tváře. Nemají žádný názory, takže to je úplně nejlepší, musíte se s nimi hádat. Takže třeba takhle, jo, nebo něco, zkusit to obrátit do pomoci. Jo, takže to je ideální, nějakým způsobem v tomhle tom smyslu. A nebo prostě podívat se ve svém okolí, protože řada lidí třeba potřebuje pomoc, ale nechce si říct, jim to blbý. Tak možná hlavně pomáhat těm, kteří se třeba bojí si říct o pomoc. To je taky ještě jako zkoušet nějak jakoby empaticky sledovat, jestli někdo nepotřebuje nějak pomoc ve vašem okolí, ale bojí se o něj říct. Být víc všímavý, co dělají vaši sousedi, jestli je to OK, jestli někdo nepotřebuje nějak pomoc a tak. Takže, nebo prostě ta pomoc může být opravdu jenom,
že zjistíte, že máte tam tak taky někoho ve svém věku a taky tam někdo hledá prostě nějakého svého přátele, přítele, kamaráda někam. Jo? Zkuste chodit. Je hodně akcí, je i docela jako třeba zadarmo, tak můžete chodit tam. Znova snažím se hledat nějaký akce, věci, kde člověk třeba ještě, když je třeba ve finanční tísni, tak může. Jo? Protože to, co říkám, můžete dělat kdykoliv. Jo? Když máte peníze, i když je nemáte. Takže tak. Takže tohle to jsem přemýšlela, že je takový plus, když tak pište do komentářů, co koho z vás prostě napadne. Tak, klidně. Tak jo. No a to si myslím, že je hrozně důležitý, když máte depku, nebojte se zavolat, že nějaký ty linky pomoci, ono sice je to jako jenom taková jednorázovka, která vás jako vyvede v momentě, ale zkuste si hlavně najít někoho ve svým okolí, komu můžete zavolat třeba ve 2 ráno, když budete mít blbou náladu. No. Je pravděpodobně hodně lidí si vypíná teda na noc mobil, takže to, ale anebo prostě si řeknete, zkusím vydržet do rána, zítra člověku, tomu člověku zavolám a pobavím se. A vy zase to zkuste nějak zvednout, pobavit se s tím člověkem. Pokud zase na druhou stranu samozřejmě toho nebude zneužívat, ale budete vidět, že to je třeba jednou za čas takhle má, na někoho padne ta depka. Hlavně si vždycky řekněte, že to bude lepší. A že zase na druhou stranu pozitivní je, že ty časy aspoň nejsou nudný, že se nenudíme a že tu naši degenerovanou společnost tohle to zřejmě má prostě vykopat z té letargie a z takového toho, že všechno za nás každý udělá. Ano. A takhle to za nás dělali a sem nás dovedli. A my teď musíme ten smutek, tu letargii, která na nás jde vzít, přeměnit tyhle ty sebe destruktivní emoce do nějakých konstruktivních. Čili do té zlosti, ale ne jako vzít to, jít vytlouct okna hotelu, kde jsou migranti. To samozřejmě nikam nevede. Ale nějakým způsobem to nastartovat ke změně a říkat si, co můžu já změnit jako pozitivně ve svým okolí. Jo, nebo prostě, jak můžu bojovat s těmahle darebákama, jo, který tadyhle ničí svobodu slova. A teda, a teda. Nelíbí se mi politici. Tak mám někoho ve svém okolí, koho bych mohl podpořit. A jako třeba a mohl by z ní být dobrý politik, ale nikdo o tom neví. Nějaký projekt si zkuste, jo, aby vás ta zlost jste zase přeměnili, ale jakoby spíš jakoby na energii, která vám něco. A nebo to nemusí být nic s politikou, může to být nějaký biznesový projekt, který se zkusíte v téhle prapodivné době plný regulací vykopnout. Cokoliv. Něco. A nebo teda ten projev, jako spíš chcete, jakoby nechcete nic takhle dělat, ale ten projev lásky, čili někomu nějak pomoct. Jako, ale fyzicky. Ne, že někam pošlete peníze, to vám nepomůže. To nepomůže vám. To je takový to, jako je to hezký, je to fajn, ale vy potřebujete jít někam, pomoct někomu a dělat si s tím člověkem vztahy. Jo? Když pošlete peníze nějaký neziskovce, tak tato, za tu práci za vás udělá. Ale to je právě ten problém, že jsme se odosobnili a my potřebujeme sami jít a osobně dělat ty věci. On je nás naučila, že prostě dáme peníze lidem, kteří dělají dobročinnost, aby jsme ji my nemuseli dělat. Ale to je ono. To z nás taky začíná dělat zombie, že my sami nemusíme. Podívejte se, jak poklesl zájem o dobrovolnictví. Jako je takový to korporátní, takový to, jako, aby to dobře vypadalo. Ale to skutečný, to není. A to se zkusme vlastně takovýma drobnostma prostě dívat kolem sebe, co by jsme mohli, protože tím se realizujeme zároveň. Já jsem příznivcem toho, že každý by měl dělat něco takového, nějakou dobročinnost ve svém životě. Jo, byť maličkou, já vím, že někdo, jako hodně lidí na to nemá čas, ale nějakou drobnost, jo, ke který budete osobně nějakým způsobem attached, jo, která vás ve vás něco mění. Máte interakci s nějakým člověkem, zvířetem, někým, něčím. Jo, nesmí to být dobročinnost, že jenom pošlete peníze. To není tahle dobročinnost. To nedělá nic s váma, jo. To vám udělá radost těch 5 vteřin, než to pošlete a pak takový ty, co to dají potom ještě jako na sociální sítě a pomohl jsem, taky best of. Ale to je něco jiného. Sami musíte pomoct, protože to ve vás něco dělá. To prosím dělejte. Sami osobně musíte něco dělat. Jo? A ideálně ještě opravdu víc online do offline, abyste měli kontakt s těma lidma, jo? Nebo to kombinovat nějak. Takže tohle určitě prosím doporučuju, když tak, jak říkám, pokud máte nápady, pište pod video. Tak jo, ježiš, to je hodinový, já jsem chtěla natočit 5 minut video, ale já s toho udělám potom zase takový nějaký kratší videjka. Tak, takže já vám strašně držím palečky. Hlavně, prosím vás, nemějte takovýhle nápady, myšlenky sebevražedný. Ano, ty věci jsou takový strašný, jak všichni, kdo streamujeme, mediálně nějak vystupujeme, říkáme, je to špatný, ale
my se musíme z té letargie, který pomáhá samozřejmě i počasí, tyto podzimní, kdy skoro není babí léto, ale najednou šup podzim, tak my se z toho musíme dostat pozitivně a musíme to vzít jako prostě něco takového, což je mimochodem teda dost těžký. Jako jo. Tak jo, takže držme si všichni palce a musíme to zvládnout. Budu ráda, když tohle video nebo potom ta krátká videa, která z toho udělám, budete šířit, anebo aspoň to, co zhruba říkám, tak přetlumočíte svým dalším přátelům a známým, protože je to strašně důležitý. Musíme si chránit psychický zdraví, protože tohle bude teď na té době asi nejtěžší. A s tím nám nikdo v podstatě pořádně nepomůže. Takže a tvořme si přátelé, nové známé a zkusme každý den komunikovat s nějakými novými lidmi. Ne vždycky to úplně jde, ale víte, jak to myslím. Tak jo, hezký den a přeju vám hodně energie a nepodléhejte tomu splínu, to oni chtějí. Oni nás chtějí zdeprimovat, aby jsme pak sotva přežívali a nepletli se jim do těch jejich čacher. Ale ne, naopak. Mějte se hezký den vám přeji, Anina z Londýna.